Vítěze. Pardubice. Jasný, že naše firma. Tato. A vy jste teda? No, kdo? A50. Ano. Netuším, kdo hraje. Centrála třeba. No dobře, tak centrála. Určitě vyhraje tým, kde hraje Kamil Regent z personální. V každém případě. Kamil Regent dá nejvíc gól a vyhraje. Určitě. Určitě Pardubice. Jistě Pardubice, jako jsem zase zajedno. No jako volení Pardubice. Myslím, že Slovensko vyhrá divizia 80. Až neprohráme ještě ale dva zápasy. Ale předpokládám, že centrála pravděpodobně. Má dobré mužstvo, dobré hra. Nevím, kdo druhý. No to jistě jako zkrátím. Určitě centrála. Slovensko určitě nevyhrá, je to jsme unavení. Po všerešku. Zálesáci. Zálesáci. Centrála. My, Konici. Ano, to asi těžko. Pardubice. Trmina. Doufáme, že Plzeň. Taky nijak. Jak to včera jsme se připravovali? S půl litrem v ruce. Celou noc, až do 4. Každý den jsme trénovali, kdy jsme mohli po práci. Náš šéf nám dával vždycky volno a vlastně my jsme si na stadioně vydobili možnost trénovat. To jak nějaký trénink byl, jsme byli na hřiště o víkendu minulým, ale žádná sláva, ale věřím jim kluku, věřím. Naša príprava. Mali sme týždňové sústredenie, lež sme sa zešli, dali sme sa dokopy. No a zatiaľ myslím si, že hráme v celku, v pohode. Príprava? Ja som bol doma, takže ja som sa nepripravoval. Ja som mal veľa práce. Ja som sa veľa písať. Dobře, byli stateční. Ona nejaká príprava byla? Včera večer. Aha. Poctivě sme sa pripravovali. Příprava probíhala důkladně. Bandy baru. No, včera večer docela zajímavě. Když jste ty zápasy tak sledovala, kdo vám přijde jako nejvíc sexy chlap na hřiště? Já ne. Ty nejseš na hřiště teda, takže bohužel tebe říct nemůžu. Erik Šrámek. Jsi být skromná, ale já. Ano, přesně, a to je pravda. Nejsem na chlapi, ale uznávám to. No. Tak možná Oldík. Oldík je nejvíc. Oldík nehraje, ale je tam všude, takže netuším. Dáme rozhodčí. Rozhodčí. Pan kameraman. Já nevím. Jo, vlastně Matěj, samozřejmě Matěj. Marcel Sokol. Jíša. A ještě kontrolní otázka, jak se jmenuje výkonný ředitel ABL? Matěj. Marta. Matěj Marto.
No, pochopitelně to je pan Judr Matěj Bárta. No, mohl bych říct, že to je pan Bárta, mladší. Stačí? Děkuju. Bárta. Starší. Matěj Bárta. Všichni víme, že to je Matěj Bárta. Jak? Bárta nebo... Bárta? Bárta, Matěj. Já ho neznám, ještě neviděl ani pořád. Se mluvám. Martin Bárta. Matěj. Matěj Bárta. Matěj Bárta. Matěj. Matěj Bárta. Náš výkonný ředitel se jmenuje Matěj Bárta. Pan Bárta. Matěj Bárta. Matěj Bárta. Děkuju. Super. Matěj Bárta. Máme nějakého výkonného ředitele?